Sparta i Barcelona letos poprvé v lize prohráli. Ztratil také ale Manchester City a tak máme nového lídra anglické Premier League. Mezitím Erik ten Hag z nějakého nepochopitelného důvodu stále nebyl vyhozen z Manchester United. Cole Palmer dal 4 góly za polčas, no a v madridském derby se přerušoval zápas kvůli nepokojům fanouškům. Jo hoši, dneska máme opravdu o čem mluvit. Je tady další reakce na výsledky, hoď odběr na kanál Sako Extra, ti další fotbalový videa neutečou, nezboň tohle videjko dokoukat až do konce a sdílet ho jednomu týmu kámošovi. To je všechno, co chci a jdeme na to, hoši, jdeme na to. Máme opravdu nabitý víkend za náma, no a začneme už v pátek, kdy se hrály zajímavý zápasy, ať už v Německu nebo právě v Česku, no a pražská Sparta podlehla Olomouci 2-3. Já jsem na tohle s tom utkání bohužel přítomen nebyl, protože jsem letěl do Anglie. Pokud mě sledujete na Instagramu, což byste určitě měli, odkaz máte již tak v popisku, tak určitě víte, že jsem tenhle ten víkend strávil právě na Premier League a tak i o těch zápasech anglické ligy budu hodně hovořit, protože jsem nasál tu atmosféru, viděl jsem tam nějaký věci, byl jsem na tiskovkách a tak dále, takže velmi zajímavý informace, který jsem pro vás přinesl tady do Česka, no a o tom si popovídáme za chvilku, ale jak jsem říkal, bohužel jsem teda nebyl na zápase Sparty. No a bohužel nebylo to správné slovo, který jsem neměl použít. Naštěstí jsem tam nebyl, protože Sparta prohrála 2-3, vedla po gólu Olatunjiho, jenomže pak to byla Sigma, která převzala otěže a ačkoliv Sparta mohla dát několik gólů na 2-0, nestalo se tak. No a bojovná, nepříjemná Sigma, která odehrála velmi dobrý utkání, podle toho, co jsem četl, tak nakonec dokázala vyhrát po individuálních chybách Spartanů. V závěru ještě snižoval Krasniči po tom, co Sigmáci dostali červenou, konkrétně to byl Šíp, ale to už nic nezměnilo a Sigma si tak odváží ze Sparty 3 body, což je asi věc, kterou by čekal velmi málo kdo. Těžko říct, čím tady tohle to bylo, jestli to je tím, že hráči Sparty už se jako soustředí na Ligu mistrů, vidějí se Bůh ví kde v hlavách a trošku jim to vystřelilo do hlavy, mysleli si, že to přijde samo, když už vedli, tak si říkali, jo, tak doma to už doklepeme, už se nemůže nic stát. No a ono se toho stalo docela dost, takže to si upřímně myslím já, že tam hrálo určitě nějakou roli. Ale jak říkám, zápas jsem neviděl, takže to mi spíš napište vy do komentářů. Každopádně, co bylo zajímavý, je, že jeden z fanoušků konečně trefil milionový kop, který se kope o poločase, no a zprostředkováho Betano, který vám zajistí, že pokud z půlky dokážete trefit takovou mini branečku, myslím si, že má třeba metr nebo půl metru, možná něco takového, na šířku, a pokud ji trefíte z půlky, dostanete 1 000 000 korun, což je brutální, opravdu brutální výhra. No a týpek to trefil poprvé za snad sezonu a půl, nebo jak dlouho to na Spartě, takže extrémní borec a extrémně jsem byl rád. Bohužel to bylo zrovna moment, kdy jsem nebyl na stadionu, což mě trošku mrzí, protože to bych si užil. To je opravdu moment, který prostě je úplně epický, legendární, sdílí ho i různé stránky v zahraničí. Takže určitě zajímavý, ale bohužel jsem ho neviděl live. No, trošku škoda. Každopádně Sparta prohrála. No a vzhledem k tomu, že Slávia potom zvládla svůj zápas, tak momentálně mezi nimi před derby 3bodový rozdíl. Takže Sparta, pokud se chce vrátit na první místo, nebo respektive pokud chce mít stejně bodu jako Slávia, musí v derby vyhrát. Pokud Slávia domácí derby zvládne vítězně, bude už rozdíl mezi pražskými S 6 bodů. A to si přiznejme, že je docela hodně. Takže uvidíme, jak to dopadne. Sparta tím pádem jede do Edenu, víceméně s tím, že nemůže prohrát. Remíza je samozřejmě v klidu, ty 3 body se ještě dají dohnat během zbytku ligy. 6 bodů už bude trošičku horší. To už bude vyžadovat, aby Sparta víceméně nikdy nestratila, zatímco Slávie by musela minimálně 2x prohrát nebo potenciálně 3x remizovat. Je to tak? Je to tak, 3x remizovat, takže Myslím si, že tohle už by bylo docela špatný z pohledu Sparty, která navíc má před sebou ještě 2 zápasy s Plzní, zatímco Slávě už jednou Plzeň dokázala doma porazit. No, Sparta na tom není dobře. Není na tom dobře a Slávě teď rozhodně v lepší pozici. Navíc se poradila s Bohemkou 4-0, absolutní debakl, můžeme to tady jenom v rychlosti rozkliknout. Velmi pěkně zahrál Malik Diouf, který mu je bajdově, myslím, 19 let teprve, takže docela crazy. Je to tak, 24. Docela šílený, uvidíme, jestli půjde ven už v zimě nebo ne. 5+1 ze 6 zápasů v základu je crazy, absolutně. Z pozice takového levého wingbacka, no šílenost, šílenost od Diufa. No a Trpišovský se vyjádřil na jeho adresu, že se nedokáže představit, že by Diouf zůstal ve Slávě nějak dlouhodobě, což mi přijde docela bizarní, že takhle trenér o svým vlastním hráčovi řekne, že by měl jít jako brzo ven, nebo že se to očekává. Myslím si, že spíš by bylo asi lepší, kdyby se vyjádřoval listu, že ho chtějí udržet co nejdýl, což mi z toho úplně nevyplývalo, ale vlastně je to celkem jedno, všichni to vědí, takovýhle hráči, který mají obrovský talent a jsou na unikátní pozici v Česku, pravděpodobně dlouho nevydrží. No uvidíme, jak to dopadne. Slavia rozdrtila Bohemku 4-0, co jsem viděl, byly to snad i docela hezký góly. Sparta tím pádem prohra a velký problém. V Německu mezi Dortmund porazil Bochum 4-2, ačkoliv prohrával 2-0, takže otočka z pohledu Dortmundu, který byl jasně lepší v tom zápase, to se asi nemusíme nějak dohadovat. No a kdo dával góly, to byl Guira asi 2x, chance penalty a Mecha, nebo Mecha, nevím, jak se to furt čte. Klidně mi to napište do komentářů, by the way, ať to neštu špatně, protože
protože ten týpek bude podle mě dost dobrý, a nebo respektive už je, a já furt nevím, jak se jeho čte jméno, což je docela pod tlakem. AC Milan vyhrál 3-0, to nás asi nezajímá. No a koukám, že prohrál Brest proti Auxerre. Kámo, Brest, který bude hrát se Spartou, prohrál 3-0 doma s nějakým totálně pofidérním týmem, teda venku, sorry. Tak to je sus, takže pro Spartu dobře tady tohleto. Paříž vyhrál 3-1 proti René. No a k Paříži se ještě dostaneme, respektive můžeme se na to klidně podívat hned teď, protože tady máme velmi zajímavou zprávu. Ousmane Dembele byl dropnutý Enrikem pro následující zápas proti Arsenalu v rámci Ligy mistrů. No a tohleto rozhodnutí udělal trenér Paříže kvůli disciplinárním důvodům, což je celkem zajímavý, a Dembele tím pádem tam došlo k nějakému jako argumentu neboli k nějaký hádce mezi právě francouzským křídelníkem a španělským koučem. Těžko říct, co tam přesně stalo, zatím jsem nečetl nějaký přesnější vyjádření. Tak jako tak, očividně to nebylo úplně nějaký super pozitivní, protože když už tě trenér posadí, respektive tě úplně vyřadí z týmu, tak jako kámo, to už musíš opravdu něco provést, myslím. Uvidíme, jak se tohle zahraje v Paříži, jestli Dembele bude mít i nadále problémy tady kvůli tomu, jestli třeba se omluví a nějak to přejdou a bude zase zpátky v týmu pro další zápas, jestli to bude jenom takový jako zdvižený prst pro Dembeleho, aby se choval líp. Těžko říct, každopádně Dembele samozřejmě problémový hráč svou kariéru, ať už to byly zranění, ať už to byly špatné výkony, ať už to bylo nějaká nekonzistence ve vyjadřování, zrada v rámci přestupu, kdy řekl, že zůstane, pak najednou odešel, jo, nějaký oslavování proti bývalýmu klubu a tak dále, jo, takže teďkon zase tady máme hádku s trenérem. Dembele je prostě případ sám o sobě a vůbec se nedivím, že jsou s ním zase problémy. Ten týpek prostě má v hlavě normálně slámu, kámo, ten je úplně mimo. My si ale pojďme přesunout na sobotu, kde se hrál zápas mezi City a Newcastlem, na kterým já jsem právě byl, společně s Dodem jsme vyrazili na Premier League, no a by the way, tady z toho utkání a samozřejmě z toho druhého utkání, na které jsem byl, vyjde speciální vlog, jak jsem překvapil Doda z Premier League. Je to brutální video, mega se těším, až ho uvidíte, protože za mě jedno z nejlepších, co jsem kdy natočil. Dejte si odběr na můj hlavní kanál Mixako a tam by v neděli mělo vyjít, ok? Takže odkaz máte však v popisku na můj hlavní kanál, určitě odebírejte. No a hoši, Newcastle versus City 1-1. Penalta pro Gordona, nebo respektive penalta, kterou Gordon následně proměnil, za mě docela sus, jakože kontakt tam asi nějaký byl, Gordon se bola švihnul jak pytel brambor, což mě se prostě dlouhodobě ve fotbale nelíbí, když tohle hráči dělají, za mě to takový navíc. No, Gordon každopádně dobře toho využil a proměnil. Myslím si, že ten faul byl i na něho, mám pocit, že jo, doufám, že teďko nefaulo někoho jiný, myslím si, že ne, že to právě Ederson byl na Gordona, který následně i dal gól. No a ještě předtím samozřejmě hezký gól Guardiola v rámci jeho prvního poločasu, kdy právě Guardiola se tam prodribloval vápně a dokázal zakončit, jako velmi pěkná práce od něho. No a co jsem viděl, tak Joško Guardiola má od začátku minulý sezóny víc střelných gólů v rámci Premier League než Gabriel Jesus, což je hrotový útočník z Arsenalu. No, trošičku fail, kámo. Jesus samozřejmě spoustu zápasů nehrál, ale i tak, aby měl 4 góly a Joško Guardiola nebyl levý obránce 5, tak to je otřesný. City tím pádem ztratilo po druhý v řadě, no a samozřejmě velký problém jsou zápasy bez Rodryho, který bude out na celou sezónu, je potvrzený jeho ACL zranění, což je jedno asi z nejhorších zranění ve fotbale, možná to úplně nejhorší, a víceméně když vidíte, že někdo má ACL injury, tak to znamená, že se s ním můžete rozloučit, zamávat mu takhle a za rok se uvidíme, možná, jestli vůbec, jo, takže vzpomínáte třeba na Gaviho, který se zranil minulý listopad, máme tady říjen a Gavi stále nehraje, jo, takže takhle z dlouhý zranění to je a samozřejmě je to velmi ovlivňující i pak pro zbytek té kariéry toho hráče, takže tady tohle z toho Rodrymu 100% nikdo nepřejeme, nebo teda minimálně já ne, doufám, že ani nikdo z vás, a doufám, že se z toho dokáže dostat, protože Rodry je jeden z nejgeniálnějších fotbalistů na světě, absolutně unikátní na svou pozici, mluvil o tom i Pep Guardiola, že takovýhle hráč nejde nahradit, že na trhu takovýho hráče nenajdete vůbec, že má prostě vlastnosti, které nejsou na trhu dostupný a že tady to zranění je hodně ovlivní. Když ale teda musím říct, jsme byli na tiskovce po zápase, kde právě Pep Guardiola samozřejmě odpovídal na dotazy novinářů, seděli jsme tam s Dodem a koukali jsme na to, poslouchali jsme ho. No a Guardiola už je úplně nasraný na to, že mu toho Rodryho pořád novináři omlacují o hlavu, což se jako upřímně nedivím, protože fotbal se dá hrát i bez Rodryho samozřejmě a City ani nic jiného nezbývá, jo. Takže uvidíme, jak to zvládnou.
ale ty otázky na něj jsou možná až moc častý a zas ten tým samozřejmě stojí dost na něm, ale může hrát i bez něho, pořád jsou tam velmi kvalitní fotbalisti. Pravdou ale je, že jak chyběl i De Bruyne, tak bylo vidět, že City prostě nemá takový ten nápad a nevypracovali si jedinou šanci, která by měla víc než 0,15 XG za celý ten zápas, jo, což je docela trapný. 0,91 pozbírali celkově, ale ze 16 střel 6 na bránu, jenom jedna velká šance, takže reálně opravdu nic moc výkon od City. Zápas to nějaký skvělý nebyl, ale ten vlog bude peckovej, protože jsme se dostali i do kabiny. Haaland byl ode mě na 2 metry, hoši, fakt na 2 metry za mnou probíhal na rozcvičku. Absolutně top záběr, který máme, takže na to se těšte, ten vlog bude fakt peckovní. No a pro Newcastle super bod na 1-1 samozřejmě dávat aspoň z té penalty. Mohli i vyhrát, nakonec se to nestalo, City ztrácí a tím je Premier League ještě zajímavější. Podíváme se i na Arsenal, který vyhrál 4-2, ale velmi sus výkon, respektive výsledek, který tam mohl skončit rozhodně hůř, protože Arsenal sice vedl 2-0, jenomže potom se dvakrát prosadil Justin a z toho jednou opravdu nádhernou střelou. No a tím pádem nakonec z toho byly problémy pro Arsenal domácí, který musel dávat až v 94. minutě, kdy dával gol Trossard, respektive Trossard nakopl balon z rohu zpátky do malého vápna a v něm si Ndidi dal vlastně, jak je tady napsaný. Takže Arsenal to zvládnul, pak ještě dával Havertz v 99. gol, kdy ho to vlastně trefilo. Tahle branka už nic neměnila, ta už byla víceméně navíc, ale Arsenal nakonec to urval. 35 střel je naprosto šílený, 16 střel na bránu, na neuvěřitelný výkon předvedl gólman Leicesteru, který byl vyhlášen i hráčem zápasu Hermansen. 24 let, Mats Hermansen, 13 zákroků a přestože nakonec dostal 4 góly, tak byl vyhlášen i hráčem zápasu, což je absolutní unikát, ale je to naprosto správně, protože co všechno vychytal, něco neskutečného. Stejně tak samozřejmě dobrou práci odvedl Justin, 2 góly, z toho ten druhý opravdu nádherný tady tou šajtlí. XG dokonce 0,05, ale o tyčku tu dokázal poslat do brány. No a Arsenal se nakonec může radovat a může být rád, ačkoliv Calafiori se údajně zranil, takže to je velký problém pro Arsenal směrem do budoucna, ale měl by se vrátit zároveň Tomiasu, takže i tohle z toho hraje samozřejmě roli. No a když se podíváme na Premier League tabulku, mentál Liverpool je první, Arsenal se City právě na druhém místě schodně 14 bodů, takže Arsenal už dokázal vymazat tu ztrátu na City, ale je to právě Liverpool, který je předskočil. No a pak už je tam Chelsea s Aston Villou. Aston Villa letos vypadá tak jako nenápadně, ale jede si dobře. A vypadá to, že i letos by mohli bojovat o tu top 4. Chelsea zatím velmi povedený vstup do sezóny. Můžeme se ostatně rovnou podívat na ten jejich zápas proti Brightonu, kde 4 góly dal Cole Palmer, neboli Colt Palmer, jak mu všichni přezdívají. A jako hoši, Palmer opravdu neuvěřitelný. 39 zápasů za Chelsea, 3 hattricky. To mluví tak nějak samo o sobě. Samozřejmě měl man of the match ocenění. 99 match rating, nechápu, co by měl udělat, aby dostal 10, kámo, reálně VTF, prosil 4 góly týpek, jako co o něm chceš, navíc tady ten přímá. Tak, absolutní paráda, do šibenice, nádhera a Palmer reálně mohl dát ještě třeba 1-2, možná i 3 góly navíc, dal tam tyčku, myslím, pokud se nepletu teďkon, měl minimálně nějaký docela velký šance, který nevyužil ještě, takže tady z toho pohledu určitě Palmer mohl ještě přidat další branky, Jackson tam nedal velkou šanci, Nicholas Jackson, takže... Tohle to byl velmi povedený zápas pro Chelsea, mohl skončit ještě líp, nějakým třeba debaklem, 7-2, 8-2, něco takovýho. Brighton asi nemá úplně za co se tady stydět, protože Chelsea prostě hrála neuvěřitelně a když Palmer má svůj den, myslím si, že s ním asi neudělá momentálně na světě nikdo nic, což je mega zajímavý, že zrovna Cole Palmer patří mezi nejlepší fotbalisty na světě, ale řekl bych, že momentálně je ta debata mezi ním a Lamine Yamalem. V nový sezóně za mě Palmer versus Lamine Yamal, dva hráči, kteří jsou nejlepší na světě a viděl jsem na to dobrý thread na Twitteru. Já jsem o tom mluvil minule, že Lamine Yamal je za mě momentálně nejlepší hráč na světě nebo jeden z nich a spousta z vás zmiňovala Haalanda, jenomže za mě Haaland jako není nejlepší hráč na světě právě proto, že za prvý je extrémně závislý na svém týmu, takže ve chvíli, kdy jemu prostě tým nenaservíruje to, co on potřebuje, tak Haaland vlastně není schopný nic udělat. A zároveň dívat se na Haalanda není žádná paráda, prostě neužíváš si to a jako ty nesedeš Haalanda a neřekneš si, cože, co to udělal s tím balónem? Absolutně ne, kámo, tam prostě není to z toho. A to je třeba faktor, který pro mě osobně hraje obrovskou roli v debatě o nejlepším hráči. Pro mě osobně debata o nejlepším hráči není o tom, kdo má na LiveSportu nejlepší čísla napsaný. Jestli jste LiveSport fanoušci, jestli jste fanoušci na góly, gratuluju vám, užijte si to, ale já takhle z nejlepšího hráče na světě prostě nevnímám a takhle to ani jsem nemyslel. Pro mě nejlepší hráč na světě je hráč, na kterýho, když budu mít volno, tak se chci dívat. Chci se na ní dívat, vím, že je extrémně kvalitní,
že umí dávat góly, umí tvořit hru, umí nahrávat na góly, umí rozhodovat v klíčových momentech, občas předvede něco úplně šíleného, že si řekneš, tak tohle je neuvěřitelný a je to hlavní hvězda svýho týmu. To jsou asi tak zhruba parametry, které já mám. Haaland samozřejmě splňuje to s těma gólama, splňuje to s tím, že občas předvede něco šíleného, OK, třeba ty nůžky nebo něco, občas něco tam střihne, nějaký šílený moment, to určitě se dá se o tom hovořit, ale rozhodně to není hráč, kterýho se ti zastaví srdce, když běží s balónem, jo, protože Haaland prostě pomalu ani neumí driblovat, jo, což já neříkám, že by to měl nějak super umět, nebo že ho to nějak kazí jako fotbalistu, co týče jeho konkrétního playstylu, to ne, ale pro mě v mých očích prostě, když bych měl jmenovat nejlepšího hráče, tak by to měl být fotbalista, na kterýho se fakt chceš prostě podívat, protože je totální kouzelník, což pro mě momentálně je Palmer a Lamine Yamal, nikdo jiný na světě se k ním vůbec nepřibližuje. Mbappé, Vinicius jsou hráči, který mají obrovskou kvalitu, jsou Haaland, ale nejsou takhle magický za mě, anebo mají nějaký jiný problém, který je taky schazuje. Jo, takže tolik k tomu. A Palmer neuvěřitelný, jako letos, bavili jsme se tady o něm minule, že nemá zas takovej hype, ačkoliv má crazy čísla, no tak teď ten hype dostal, protože 6 zápasů, 10 bodů, to je crazy a to ani není právě hroťák, jo, takže šílený a my máme si momentálně úplně stejně bodů jako Haaland, takže ho takhle zdohnal a Palmer brutal, absolutní brutal, Chelsea jede bomby a Mareska zatím může být spokojený, absolutní palec nahoru pro ně. Souček dával gol na 1-1, opět se ukázalo, že Tomáš Souček stále má svoji roli ve West Hamu a mělo by se mu důvěřovat zřejmě, protože i v Anglii teď začal dostávat velký plusový body. Četl jsem nějaký jeho vyjádření, který byl trošku kyselý, ohledně to, že v Čechách se psalo o tom, že ho fanoušci nemají v Anglii rádi, ale že to není pravda. Těžko říct, jak to je nebo ne, myslím si, že si ho tam docela vážej, protože pravda je, že Souček prostě dává spoustu gólů a oddře to, totálně jezdí. A i když se mu třeba tolik nedaří, tak to prostě oddře a to si myslím, že v Anglii je něco, čeho si vážej. Nemyslím si, že úplně pořád, myslím si, že Souček často je opravdu kritizovaný, ale pravda, že v Česku to možná je přeháněný. Každopádně jsem rád, že konečně máme že prostě máme nějakýho aspoň jednoho hráče, který v těch top ligách je konzistentní, dává góly, je vidět a můžeme na něj být hrdý, protože kromě Tomáše Součka, koho bys jako jmenoval dal? Šik, není konzistentní, pořád zraněný, ani nehraje vlastně v základu pořádně, Coufal teď už jako taky ne a nikdo jiný tam vlastně není, Hložek, teď sice dával góla, ale není to žádná paráda, jo, tady ty hráči, takže Souček reálně je za mě odsazený a měli bychom na něj být pyšný. Liverpool vyhrál mimochodem 2-1, takže dobrá práce pro Liverpool, který si připisuje 3 body, dostal se tím pádem na první místo v tabulce, jedna prohra, která je může extrémně mrzet, protože jinak by měli už 4 body náskok a to by bylo opravdu hodně. Ta prohra přišla úplně zbytečně s Nottinghamem Forest doma. Zatím Liverpool inkasoval pouze 2 góly v 6 zápasech. Samozřejmě měli tam celkem jednodušší los, myslím si, že nehráli s někým úplně nějak super náročným, kromě Manchester United, ale to je takový mid-table club, teda co? Každopádně, ne, samozřejmě si dělám srandu, ale Liverpool měl trošku jednodušší los, samozřejmě čekají zápasy s Chelsea, s Arsenalem, s Manchesterem City a tak dále, to je úplně jasný, budou to mít náročný, ale na druhou stranu, myslím si, že zatím ten vstup do sezóny je velmi dobrý, jak jsem říkal, škoda toho zápasu s Nottinghamem, no a mimochodem Konaté, sice pěkný gól, ale obrovská chyba pak s Alissonem, úplně miskomunikace u toho gólu Wolves a málem to Liverpool zase stálo výhru, Salah ale pak z penalty přece jenom ty 3 body vystřelil, takže Wolves se dokázali překvapit. Liberec vyhrál nad Duklou 4-1 a v Česku se jinak velmi červenalo, podívejte se, i v zápase Sparty, i teďkom Pardubice 2 červený, Teplice červená, Slovácko červená, i Hradec, všichni s červenou kartou, co crazy, crazy. Každopádně ještě dojedeme tu Premier League, když jsme byli u toho, kdy Ipswich remizoval s Astonovou 2-2, velmi překvapivá ztráta bodu Astonovou, který jsem teďkon mluvil, že právě oni by mohli opravdu o tuto čtyřku bojovat a reálně tam teďkon mohli být v klidu, dokonce na prvním místě děleným, mohli být na prvním děleném místě s Liverpool. Půlem, kdyby nestratili s Ipswichem, ale to se přesně stalo, pro Ipswich se jedná o 4. bod a zatím Ipswich sice nevyhrál, ale 4 body ze 6 zápasů jako rozhodně není tragická bilance, jenom 2 prohry a jako Ipswich může být spokojený, 4. remíza v řadě, kdyby zremizoval každý zápas, tak se udrží, takže tohle to Ipswich asi stačí, uvidíme. Delap, hráč, který je tam na hostování tuším z Manchester City, pokud se nepletu, tak si připsal branku, má momentálně 3 góly v 6 zápasech, což na to, že je z Manchester City, je jako velmi, velmi dobrý. A koukám, že asi není na hostování, čiče, asi není na hostování, to vypadá. Přestoupil natrvalo do Ipswiche, takže zajímavá novinka pro mě, to jsem nevěděl upřímně, vždycky jsem si ho pamatoval, že byl právě v Manchesteru City. No a druhý zápas, co se hrál v neděli, tak byl mezi Manchester United a Tottenhamem, což bylo samozřejmě utkání, na který jsem byl právě já a Dodo.
a hoši, zážitky z Old Traffordu, nechám si je do vlogu, takže opět vás na ně odkážu, odebírejte můj hlavní kanál Mixako, v neděli tam ten vlog vyjde a těšte se na to, to je neuvěřitelný video. Kam jsme se všude dostali, tady na Unitedu, co jsme, jak jsme byli blízko hráčům, kde jsme dokázali se dostat, crazy, absolutně šílený, byli jsme i u příchodu hráčů, šli jsme úplně stejným vchodem, metr přede mnou šel Eriksen, no šílenost, šílený a těšte se fakt na to. Každopádně zápas jako takovej byl za mě zajímavější než ten druhý, na kterém jsme byli mezi City a Newcastlem, tady to je bylo takový víc nahoru dolů, pomohl tomu gól už ve třetí minutě, kdy se prosadil Johnson, Brennan Johnson mimochodem 4 zápasy, 4 góly, poslední, takže velmi dobrá série pro velšského křídelníka, no a Tottenham absolutně rozebral, Manchester United absolutně rozebrali a upřímně řečeno vůbec nechápu, protože Erik ten Hag je stále ve své práci, ve své roli a proč ho ještě pořád nevyhodili. Vůbec tomu nerozumím. Upřímně řečeno, být fanouškem Manchester United, tak bych mnohem radši teď chtěl třeba Tomase Tuchla nebo i toho Xaviho teoreticky, který jsou vůbec volný, místo Ten Haga. Protože ačkoliv já neříkám, že Xavi, Tuchel nebo kdokoliv jiný, kdo by se stal trenérem Unitedu, by byl 100x lepší a zachránil by je a byl by to nový Sir Alex Ferguson, to ne. Jediný, co tvrdím, je, že Erik ten Hag už úspěšný nebude a musí to vědět snad úplně všichni. Jako tady nemyslím si, že někdy byl nějaký klub takhle v prdeli a pak se s tím stejným trenérem dostal nahoru. Jo, možná se můžeme bavit o klubech, který třeba jakoby měli nějaký jiný problém, třeba finanční, nebo že tam byla nějaká krize, nebo byli v nějaký přestavbě toho týmu a neměli kvalitní hráče, pak jim dokoupili a pak až teprve ten trenér s nima začal mít úspěchy. OK, ale tohle to není případ Manchester United, který ty hráče prostě má, ty hráči jsou dobrý, mají kvalitu a na každém postu ti hraje hráč, který je kvalitní, prostě je kvalitní. United nemá nekvalitní tým, co se hráčů týče, ale hra jako taková je otřesná, absolutně hrůzostrašná. A jak říkám, nerozumím tomu, že Erik ten Hag je stále trenérem. Upřímně jsem si byl celkem jistý, že pokud prohrajou, takže ho vyhodí, což se nestalo. A jak říkám, nechápu to. Absolutně to nechápu, protože United dostal přes držku. Bruno Fernandes, červená karta, velmi kontroverzní a co jsem četl na sociálních sítích, absolutní většina lidí s ní nesouhlasí a tvrdí, že to červená karta nebyla. A já tady půjdu proti proudu a řeknu, že to za mě červená karta byla. Možná teď naštvu fanoušky Manchester United, ale opravdu to není nic proti Brunovi nebo proti Manchester United. Já proti tomu klubu vůbec nic nemám, ale to za mě červená karta je a to z jednoho prostého důvodu. Bruno Fernandes ho prostě chtěl sestřelit. Absolutně za mě jasně. A tady se na to můžeme podívat, jo. Podívejte se na toho Bruna, jak on prostě sice uklouzne, ale čum kam dává tu nohu. Jako tohle je nesmysl, jo. Tohle je nesmysl. Jsou lidi, kteří tvrdí, že uklouzl a byl to jako neumyslný. Kamo, když uklouzneš a neumyslně jako trefíš, tak máš tu nohu v přirozené pozici. A Bruno, když se podíváte na to, jak on ji vyloženě vykopne nahoru, čum jaký vykopl nahoru, aby ho trefil a má jediný štěstí, že ho netrefil kolíkama, protože kdyby ho reálně trefil kolíkama, tak mu urve koleno. Trefil ho takhle jako nahoru. Očividný zákrok, kdy sice Bruno podklouzne, ale očividně chce skopnout Madisona a velmi prasáckým způsobem nahoru. Naštěstí ho netrefil tak moc prasácky, jak mohl, právě podle mě díky tomu, že uklouzl i. Ale tohle je za mě červená karta. Rozhodčí rozhodl na hřišti, VAR neopravil a za mě správně. Chápu, mohla to být i žlutá, asi bych ji jako akceptoval a neřekl bych 100% červená, to ne, ale stejně tak si myslím, že to nebyla 100% žlutá a že nemůžeš podle mě říct, což tady tvrdí spousta lidí v komentářích a tak dále, že to prostě červená za žádnou cenu není. Já si nesouhlasím, půjdu tady proti proudu a možná mě za to sežerete, ale za mě osobně tohle v klidu může být červená, hlavně kvůli tomu záměru Bruna, který očividně je skopnout toho hráče, skoro až bych řekl jako ne, že zranit, ale ublížit mu vyloženě a fakt ho nakopnout jako hnusácky. To není jako zákrok, že někomu podrazíš kotník, aby nemohl běžet dál a prostě jenom sestřelíš taktickým faulem. Takhle to nebylo, tohle je prostě vyloženě zákrok, který je nebezpečný, kdyby Bruno trefil opravdu podrážkou koleno Madisona, tak tady můžeme se taky bavit o tom, že Madison má po sezóně. Jo, takže za mě osobně správná červená, takhle hráči se prostě na hřišti chovat nemůžou. Tady už máme pak na Kanál Plus ještě další vyjádření. Erik ten Hag ani po včerejší prohře s Tottenhamem 0-3 z boje neutíká a o svém možném odchodu z lavičky Manchester United nechtěl ani slyšet. Vůbec nepřemýšlím o tom, že bych měl být vyhozen. V létě jsme se rozhodli zůstat pospolu. Vedení, zaměstnanci, hráči i já. Věděli jsme, že dosáhnu našich cílů nějaký čas potrvá. Je to zkrácená verze jeho vyjádření na tiskovce, na který jsme samozřejmě opět s Dodem byli, tu jsme teda nenatáčeli, takže tu ve vlogu pak neuvidíte, ale byli jsme tam. Erik ten Hag, upřímně řečeno, čekal jsem, že bude víc brečet, myslel jsem, že bude hodně brečet na rozhodčího, že bude hodně brečet na všechno možný, ale nakonec úplně ne, mluvil docela v klidu, v poklidu, trvalo to teda asi 35 nebo 40 minut po zápase, než vůbec došel na tu tiskovku, takže se zřejmě stihl uklidnit, ale jedině dobře, konečně to byl trošičku jako výstup, který bych očekával od trenéra Unitedu, že to nebylo v emocích a že nebrečel na každý druhý rozhodnutí rozhodčího z toho zápasu.
zápasu, což za mě prostě takhle by se ty trenéři vyjadřovat jako neměli, pokud to není nějaká evidentní chyba, což tohle podle mě prostě evidentní chyba není. No a zároveň je potřeba si říct, že United byl tragický i do té červené karty. Jo. Ten Hák samozřejmě říkal, že jako byl to jenom 1-0, že to hrubě ovlivnilo zápas, to je jako pravda. Ale na druhou stranu myslím si, že by United stejně nevyhráli, byli tragický, dostali gol ve třetí minutě a jako nehráli dobrý fotbal. Jo. Opět se můžeme bavit o tom, že ten tým prostě nefunguje, nefunguje pressing, absolutně jako nechápu, co s pressingem vůbec Erik ten Hák vymýšlí. A tady tohle, co říká, nevím, já si nedokážu se s ním stotožnit. Jsem rád, že nefandím Manchester United, protože kdybych mu fandil, tak jsem absolutně nasranej. Nemůžeš prosím mít trenéra, který očividně s tím týmem není schopný absolutně žádného progresu. Už prostě jak je tam dlouho, 2 a kus roku, ne? Myslím si, že přes 2 roky je v Manchester United. A ten tým nemá žádnou herní tvář, nemá žádnou herní filozofii, nikam se nevyvíjí. Já to nechápu, přímě řečeno, nechápu to a za mě Erik ten Hag prostě není tím správným trenérem pro United. Já už to říkám docela dlouho, ale teď už si myslím, že je to úplně evidentní podle mě. A jako tady tohle to vyjádření, kdy Erik ten Hag řekl there is always a new day, neboli je tady vždycky nový den, a pak řekl no, řekl jsem klukům v kabině, hoši, pojďte, zítra je nový den, vrátíme se zpátky, jsem si jistý. Co to je za japing? Bro, je Mr. Japington, nebo co jako? Co to zajapovala lil bro, ty vole? Tak, to je absolutní šílenost, jako co tohle je za větu, jestli jim to fakt řekl. No, to je motivace teda, ty vole, to bych možná ani nepřišel na trénink, jako. Že by trošičku namotivoval, víš co, nebo nějak, že by to řekl trošičku jako líp, tohle je takový vyjádření, takový prostě nějaký, jako bez nějaký zásadní emoce nebo něčeho, jo, mně to přijde takový, ne až, nechci říct jako slabožský, ale prostě takový, jak říkám, no, nějaký. Kdo si každopádně zaslouží pochvalu, to je Tottenham, který předvedl fantastický výkon, Mickey van de Ven, asistence a nádherný výjezd balonem u toho prvního gólu. Udoji nedohrál, byl zraněn a byl o poločase vystřídán, už se zranil někdy mnohem dřív, takže pro mě bylo překvapení, že tam vůbec zůstal tak dlouho. No a Tottenham naprosto v klidu, mohl vyhrát i o víc gólů od té chvíle, co United šlo do 10, Tottenham vůbec nic Unitedu nedovolil. V druhém poločase tady to vidíte, 26 xG versus 0,6, v prvním poločase 0,3 versus 1,9 dokonce, takže absolutní dominance pro Tottenham, který mohl vyhrát rozhodně víc, vidíte, že měli skoro 5 xG, zatímco United pouze 1. Nevím, no, nevím, z pohledu Unitedu prohrát 3-0 doma, asi bych byl jako reálně fakt extrémně nasranej být fanouškem Manchesteru, ale nepřijde mi, že by to tak bylo. Myslím si, že fanoušci Manchesteru jsou takový odevzdaný a že vlastně jim už jako jedno, jestli někoho vyhodějí, vezmou novýho, že už tak jako trošku rezignovali na tu situaci a možná právě proto ještě Erik ten Hag nemá totální jako peklo ze života od fanoušků vlastního klubu. Jinak si to nedokážu vysvětlit a upřímně řečeno bych čekal, že právě fanoušci United budou nejvíc tlačit na to, aby Erik ten Hag byl vyhozený, což se prostě neděje. Minimálně teda ne v Anglii, tam to jako nebylo, že by ho vybučili, vypískali. Nic takového se tam neděje. Pořád fanoušci podporují svůj klub, což je na jednu stranu obdivuhodný, na druhou stranu někdy by fanoušci podle mě měli zasáhnout a říct tak a dost, stačilo by a Erik ten Hag by měl odejít, což já si osobně myslím, že ta chvíle už byla dávno, ale když už teda nepřišla doteď, tak by měla přijít teď. V Česku pak vyhrál Baník nad Dynamem Budějovice a ztratila Plzeň, remíza 1-1 po dvou červených kartách, takže tohle jsou nějaký český výsledky, ale my se podíváme ještě na sobotní La Ligu, kde prohrála Barcelona 4-2, otřesný výsledek po tom, co Hansi Flick prorotoval základní sestavu a Barcelona hrála naprosto tragickou základní jedenáctku. Erik Garcia v záloze, Gerard Martin nalevo, Dominguez na stoperu. Tyhle ty dva týpci jako nemají co dělat v základní sestavě Barcelony, absolutně se to potvrdilo. Viktor sice 8,0 match rating, ale žádný super výkon to od něho nebyl. A ten gól, co dal, byl totální chyba gólmana soupeře, takže tam se nedá moc ho pochválit. Ferran Torres taky naprostá tragédie, co se výkonu týče, měl tam jedno hezký solíčko, dal nějakou random asistenci, která ale nebyla, že by to byl nějaký super moment fotbalovej. No a prostě jednoduše se to dá shrnout do toho, že Flick chtěl prorotovat, ale vybral se na to krajně nevhodný zápas, protože Osasuna je letos velmi, velmi nahoře. Daří se jim, jsou 7. a ještě neprohráli doma, mám takový pocit, takže ne úplně ideální zápas a myslím si, že Flick měl rotovat spíš v zápase s Getafe, který je 15. pouze jedno vyhrálo a tam poslal Flick plnou sestavu, takže trošičku špatný rozhodnutí a chyba od Flicka, sám to i přiznal, myslím si, že to tak nějak všichni víme. Zkoušeli jsme to samozřejmě ještě, nebo respektive Barcelona to zkoušela ještě nějakým způsobem zachránit, když šel nahoru Lamin, Rafinha, Balde, Casado i Ford, potom samozřejmě v závěru, ale
právě třeba Balde byl u toho gólu na 3-1, nebo respektive před tou penaltou vytvořenou, tam Balde totálně propadl. Lamine Yamal dal gól v závěru, nádherná branka opět z dálky, takže Lamine 5+5 v letošní sezóně, ale to už nic neměnilo. No a je potřeba ocenit Osasunu, která se na ten zápas připravila velmi dobře, vlítla do toho a Budimir se Zaragozou naprosto rozebrali celou obranu mladíků Barcelony. Takže Barcelona poprvé nevyhrála letos, respektive rovnou prohrála. Mrzetý to za stolik nemusí, protože právě Real Madrid s Atletikem remizovali ve vzájemném zápase a tím pádem Barcelona stále drží první místo se 3-bodovým náskokem na Real, 5-bodem na Atletico, což rozhodně není špatná situace. Na druhou stranu, kdyby teď Barcelona vyhrála, už by to bylo o solidních 6 bodů a to je velký rozdíl, jo? Takže 6 bodů by byl opravdu solidní už polštář. Hrál se taky zajímavý zápas mezi Bayernem Mnichov a Leverkusenem 1-1, naprosto fantastický gól dal Pavlovič z takového jako voleje nebo half voleje, to poslal do šibenice. No a tady tahle staré míza je samozřejmě mnohem lepší pro Bayern, sice je to domácí zápas, ale Bayern byl první, na Leverkusen momentálně vede o 3 body, druhý Frankfurt Lipsko, neočekám, že by vydrželi v tom title runu, myslím si, že to opět bude mezi Leverkusenem a Bayernem, Dortmund podle mě do toho letos taky nezasáhne, uvidíme, možná to Lipsko by mohlo těžko říct, tak jako tak Bayern tím pádem dobrý výsledek pro ně, v klidu remízka 1-1, no a v neděli se pak právě hrálo už to madridský derby, na který se v rychlosti koukneme, protože Korea v závěru v 96. minutě dokázal srovnat, rozhodčí to posoudil jako offside to nebyl, takže tentokrát to Realu nevyšlo, teda co, dělám se samozřejmě srandu, no a zápas byl přerušený jinak kvůli chování fanoušků. Je to trošičku paradox, protože samozřejmě se na internetu už objevily jako nějaký prostě nadávky od fanoušků Realu, že Atletico, že jsou to prasata, jak se chovají a že házejí na svýho bývalýho brankáře prostě zapalovače nebo co to tam na ně házeli. Na druhou stranu Courtois totálně provokoval ty fanoušky, pak se to na ně sesypalo, čímž já to neopravňuji, tohle by se prostě dít na fotbale nemělo a stojím si za tím, že fanoušci, který házejí něco na hřiště, by prostě na fotbal vůbec neměli chodit, tam nemají tam co dělat, prostě nemáš mozek, vypadni, ale tak to prostě je. Dokonce z jednoho z fanoušků našel údajně nůž, se kterým teda ten týpek nic neudělal, ale měl ho tam, absolutní selhání a je to docela skoro, až bych řekl, na vyhození security, protože jestli ti tam projde fanoušek s nožem, tak seš tam úplně k ničemu a ta security tam rovnou ani nemusí být, jo, to už je fakt jako jediný, co by se mohlo stát horší, že tam projde se samopalem nebo s granátem, jinak jako vole, co chceš jinýho tomu fanouškovi vzít než nůž, nevím, docela bizarní. Každopádně na Courtou fanoušci Realu v minulosti házeli věci taky, teďkon to zase byli fanoušci Atletika, breče na to fanoušci Realu, mně to přijde prostě pokrytecký, jako klasika od fanoušku Realu, většinou tady to z toho pokrytectví vidět jde. Tak jako tak, zápas to byl asi tím pádem docela emocionální, velmi zajímavý, Militao se prosadil. No a byl to v závěru Korea, který srovnával na 1-1. Ideální výsledek pro Barconu, protože ztratili oba dva týmy. Real Madrid určitě spokojený být nemůže, když vedeš v 96. minutě venku, chceš to určitě udržet v takhle důležitém zápase. To se jim nepovedlo, podle statistik bylo ale lepší Atletico, 1.3 XG, větší i držení míče, více velkých šancí, to konkrétně 1-0, takže Real s remízou podle statistik může ve finále být spokojený, ale jak jsem říkal, když vedeš v 95. minutě teda, tak samozřejmě už to chceš dovíc do vítězného konce, což se Realu nepovedlo. Tolik k tomhle zápasu La Ligy, ještě bych zmínil gól Hloška v utkání mezi Hoffenheimem a Brémama, kdy právě Hoffenheim vedl doma 3-0 ve 12. minutě, vypadalo to naprosto parádně, pohádkový zápas, který skončí debaklem, no nakonec prohráli 3-4 a to proto, že Soki dostal v 18. minutě červenou kartu a od té chvíle to už byly jenom Werder Brémy, který byli na hřišti, Stage nebo Stage, nebo jak si čte borovsky, dal hat-trick, co to je, Jens Stage. Stage, to bude asi tím pádem dánsky přeštěný, dal hat-trick a no, nakonec to byl Brémy, nakonec to byl Werder, teda, který může slavit, Kadeřábek byl v základu, Hložek taky a právě Hložan se jako docela hezky prosadil, zorientoval se ve vápně, dokázal takovým akrobatickým zakončením dát takový tapin na 3-0, ale jak jsem říkal, nakonec to nestačilo a problémy v Hoffenheimu nadále přetrvávají, mimochodem Neapol 2-0 výhra a vede italskou ligu, což si myslím, že si možná někdo z vás nemusel všimnout, ale Conte tam odvádí velmi dobrou práci a Juventus ještě nedostal ani jeden gol. No šílený věci se dějou ve světě fotbalu. Dámy a pánové, tohle byl jeden z nejšílenějších víkendů, který jsem snad za poslední dobu viděl, takže to si zasloužilo takhle další videjko. Teď už jsme ale u konce a tak se můžeš jít kouknout na další videjka z mých kanálů, který máš právě na obrazovce a nezapomeň hlavně všechny moje kanály odebírat, ať už Mixsako, Sako Extra nebo Sako Plus. Určitě odebírej, máš je teď na obrazovce, stačí kliknout na loga a poklikat tam odběry. No a my se vidíme zase příště u dalšího videa.